ještě dodám, klavírní spolupráce je od Jaroslavy Sotonové. Dále se vám představí Bohuslava Maršíková s písní Den se v růži skryl z repertoáru Věry Špinarové z filmu Tenkrát na západě. Asi on, ano. Jani, a ty už mi prosím tě jdi z toho. Nechci to zastavovat. Spend
Gabriela Rásková All Coming Back to You Now z repertoáru Celine Dion. Teď se můžete těšit na výborného kytaristu Honzu Maška, který vám zahraje píseň Jizbu Nartu od Jaromíra Nohavice. Přijde. Něco tam hraje. Díky. Starý na to, abych věřil v revoluci a svoji velkou hlavu těžko skryju pod kapucí a nechutnáme, když se vaří předvařená rýže. Náprstní kapse nosí metinol na potíže, jak to tak vidím, asi těžko projdu puchem jehly, ale sem běhám tak, aby mě loci nedoběhli. A kdyby se někdo z vás na anděla ptal, tak mám Jizbu Nartu, když přistál. Sako mám od popílku na kravatě saze, mé hrubé prsty neumí cely na provaze, a když mě občas tečou slzy, hned je poliká. A tančím jen tak rychle, jak hraje muzika,
Mé oči mnohé viděli a ruce mnohé měly a srdce stydělo se, když salvy slávy zněly. A kdyby se někdo z vás na anděla ptal, tak mám jeslu na rtu, když při mě stál. Mluvil jsem s prezidenty, potkal jsem vrahy, nahý jsem na svět přišel a odejdu nahý. 15 viděl jsem, jak kolem jeli ruské taky. A v 50 nechával si věštit od cikánky. A dříve než mě přijme svatý Petr u komise, vlastníkům české země chtěl bych uklonit se. A kdyby se někdo z vás na anděla ptal, tak mám jeslu na rtu, když při mě stál. V Paříži četl jsem si ruskou verzi L'Humanité a z Bible zatím pochopil jen věty nerozvité. V New Yorku teď jsem koutek od plastových ručiček, ale nejlepší káva je v Hypernově u Rybiče. Lupové eso v mariáši hážu do talónu a chtěl bych vidět baník, jak poráží Barcelonu. A kdyby se někdo z vás na anděla ptal, tak mám jeslu na rtu, když při mě stál. Kteří lidi mají fakt divné chutě, ale já, lásko má, stále stejně miluji tě. Když hážeš bílé křemenáče na cibulu, když zvedáš prsty jako dirigentskou hůlku, a i když mě to táhne tam a tebe občas jinám, na špatné věci pro ty dobré já zapomínám. A kdyby se někdo z vás na anděla ptal, tak mám jeslu na rtu, když při mě stál. Když při mě stál, on při mě stál. A nyní nám zaspívá Daniela Kalejcirisová francouzskou píseň. Jakou, Dančo? Tak to je jedna písnička od Edith Piaf, určitě ji všichni znáte, tak pojedíme. A která to je? Aj, non je ne regrette rien, dobře. Výborně, my totiž ani jedna nejsme moc políbení francouzštinou, tak jsme se trošku přetahovali o to, kdo to řekne, tak vyhrála Danča. Tak to užijte. No a teď se mi dělá, teď to bude krátký.
Bravo. Veroniko, běžte. Já si vás nechám tašku, jo? Ano. A nyní uslyšíme Maškovou Veroniku, která nám zaspívá píseň Zhasněte lampiony z repertoáru Ivety Simonové. A Veroniku doprovodí na kytaru Jan Mašek, což by mohlo znít zvláštně. Mašek Mašková, že třeba sourozenci nebo nějaký příbuzní, ale bohužel svět je malej a Mašková s Maškem nejsou příbuzní. Tak si to užijte. Dík. Si to nezapíná? Co zapíná? Tisíce světel tu svítí. Ne. Tisíce světel, ano, to... Tisíce světel tu svítí, odevšad zaznívá smích. Všichni kolem se radují, jenom já pláču. Zhasněte lampiony, lampiony, já chci vidět tmu. Nepřišel. Zmlkněte všechny tóny, já chci jít domů. Nepřišel. Kdo pak ví, co se všechno mohlo stát? Někam spad, či má jinou dívku rád. Kdo z vás chce, ten se může mému blahovému přání smát. Zhasněte lampiony, lampiony, já chci vidět tmu. Nepřišel. Světlušek miliony, miliony, veďte mě domů. Měsíc též nevyšel. Kdo pak ví, co se všechno mohlo stát? Někam spad, či má jinou dívku rád. Kdo z vás chce, ten se může mému blahovému přání smát. Zhasněte lampiony, lampiony, já chci vidět tmu. Nepřišel. Světlušek miliony, miliony, veďte mě domů. Měsíc též nevyšel. Tak studenti primární pedagogiky, katedry primární pedagogiky naší technické univerzity se s vámi loučí a třeba někdy příště na viděnou, tak si užijte krásné sluneční odpoledne a někdy příště se budeme těšit. Naschledanou. Prima. Lítali noty, co? Lítali noty, musela jsem je teď. To je mi jasný. Ježišmarja, jak se tohle vypíná, nevíte?